Nudili jste se někdy? Nevěděli jste, co máte dělat? Nebo vám karanténa přišla naprosto nekonečná? Nebojte se, máme řešení! Představuji vám úžasnou webovou platformu Padlet! Na našem Padletu můžete například najít tipy na výlety, recenze filmů a seriálů, tipy na čtení, nebo všelijaké výzvy, jako například sportovní výzvy, výtvarné výzvy, anebo rekordy v prohlížečových hrách. Padlet ale není jenom webová platforma. Je to místo, které nás v dobách online všechny propojuje. Takže se nebojte si také jeden vytvořit. Tímto vás zdraví Parlament základní školy profesora Švejcara.